Při chovu chamelonu v zajetí jedním z nejdůležitějších faktorů, na který musíme dávat pozor, je správná hydratace. Poznáme ji podle stavu očí, například při zapadlých očích bývá chamelon dehydrovaný, ale existují i jiné finty. Existuje takzvaný test kožní řasy. Dvěma prsty velmi jemně uchopíme část chamelonní kůže a vytáhneme ji směrem nahoru, tak aby vznikla řasa. A potom pustíme. V okamžiku, kdy tato kožní řasa zůstane trčet a nevrátí se do původní polohy, toto je znakem jasné dehydratace. Tady u tohle chamlona se můžeme podívat, jak se kůže potom vrací, ale vidíme, že toto rozhodně není správně hydratovaný chameleon. U tohoto exempláře můžeme potom vidět i další znaky dehydratace, například zde propadlé části na vrcholu přilby a celkově je tělo pohublé, skrz pergamenovitou kůži vidíme vystupovat kontury svalů, kontury žeber, případně když se správně podíváme na nohy, vidíme, jak tam vystupují kosti a svaly skrz dehydratovanou kůži. Tento chamelon je rozhodně silně dehydrovaný a potřebuje dodat vodu. A můžeme se ještě jednou podívat na test kožní řasy, tentokrát na jiném exempláři. V případě, že se kožní řasa vrátí do původní podoby napnuté kůže, je všechno v pořádku. V případě, že zůstane trčet, je zvíře dehydrováno. Na tomto případě vidíme, že situace je zhruba na půli cesty, kůže se nám vrátila do původního stavu, zvíře není dehydrováno, ale není úplně ve správném hydratačním stavu. Dalším znakem dehydratace jsou také vazké sliny, které se táhnou od horní čelisti směrem ke spodní. Prosím, udržujte své chamlony ve správném hydratovaném stavu.